Zdravím vás lidičky u dalšího videa a chtěl bych vám tady ukázat, jakou jsem si pořídil tašku na střelnici, protože vy, co mě sledujete, ať už na Instagramu nebo na YouTube, tak víte, že mám aktuálně dvě zbraně, jakože ostrý. A potřeboval jsem vyřešit, jak je budu na tu střelnici nosit, protože nechtělo se mi to tak nějak tahat v dlouhý tašce, kterou jsem měl, která byla poprti tý opravdu obrovská, ty zbraně tam jezdily a nebylo to tam ani pořádně jak dát. Chtěl jsem něco trochu lepšího, ale zároveň jsem pořád chtěl tu tašku, nechtěl jsem kufr, který, no a dejme tomu, že prostě by pro mě nebyl úplně vhodný, když jsem o tom tak přemýšlel. A tak jsem koukal po různých taškách od různých výrobců a nejlíp mě poměr cena výkon vyšla tahle ta taška od Condoru. Ta taška nemá žádný název, je to prostě taška na pušku 70 cm, takhle se to jmenuje na internetu. A jak asi z toho názvu vyplývá, tak je to 70 cm dlouhé, že? No, přesně velikost, kterou jsem potřeboval. A chtěl bych tady tak nějak postupně vám ukázat, co se mi na té tašce líbí a proč jsem si zrovna teď tu konkrétní vybral a proč jsem si třeba nevybral jinou. Protože tejta, i když je docela jednoduchá, tak splňuje všechny moje požadavky, které se mi líbí. Jak vidíme, máme tady na přední straně mole vazbu, která slouží samozřejmě k nějakému uchycení nějakých dalších kapes, sumek, můžete si tam nastrkat nějaký nářadí a tak dále. Zatím jsem proto využití úplně nenašel, ale je dobrý to tam mít, když ho najdete. Z druhé strany té tašky tak se nachází vlastně takovýhle popruh, který pokud si tady pomocí těch zipů suchých odendáte, můžete zbraň nosit přes rameno nebo na zádech, respektive ne zbraň, ale tu tašku. Máte možnost si vlastně ještě ten popruh buď to dát sem, na ty dvě očka, jestli to vidíte, a nebo tady takhle máme ještě další dvě očka, jedno, druhý, a můžeme ho nosit vlastně v podstatě fakt jak tu aktovku nějakou. To už pak záleží na vás, jakou variantu si zvolíte, mně nevyhovuje ani jedna, já to nosím prostě klasicky, takhle úplně v pohodě, stačí mi to. Tak, ještě z té horní strany, samozřejmě máme tady to nosný ucho, který je takhle zajištěný suchým zipem. Tak ho rozděláme a tady nám ještě jistí tři trojzubce, které vlastně zároveň fungují i jako nějaký kompresní popruhy. Můžete si je stáhnout a tu brašnu opravdu mít staženou, aby vám tam ta zbraň nejezdila nebo aby vám zbytečně tam nějakým způsobem neplandala. Takže, my jsme se takhle podívali, co je zvenku, podíváme se, co je vevnitř a právě proč jsem si tuhle tu tašku zvolil a nejenom. První se podíváme do menší kapsy. Ta se rozepíná takhle krásně. A co máme vevnitř? Je tady velký, obrovský velkoropanel, kam si můžete umístit inzerty. Libovolný, jaký přesně budete vychtít. Já jsem si zvolil inzerty od Helikonu, protože stojí pár korun, asi jako jakýkoliv jiný, ale měli přesně to, co potřebuju. A jenom pro inspiraci, to už si každý z vás prostě poskládá, jak chce, tak jsem tady ukázal tak nějak, jak to nosím. A i pro demonstraci jsem sem hodil volíček. Každopádně první insert, který tady mám, tak je vlastně na pistoli, protože když jdu na střelnici, abych tu zbraň neměl u sebe jakoby za opaskem, protože na některých střelnicích to prostě rádi nemají, na některých je to jedno, ale já když jdu na střelnici, tak ji prostě nosím v tašce. Takže tady je úplně jednoduchý insert, který můžete znát už jako od toho Helikonu, samozřejmě Čezeta se tam vejde krásně, P10. Ale od toho Helikonu ten insert najdete i v různých produktech, já ho měl například ještě v EDC tašce od Helikonu. Ale stojí to pár korun, 200, tuším, že opravdu jako nic hroznýho ten insert. Pistole se tam jde krásně, drží tam, můžete si to nastavit na větší, menší pistoly, ale i takhle rozměrově na tu P10, na to C-čko, opravdu tu sem sedí krásně. A dále tady mám dva trojité inzerty na 9 mm zásobníky,
Byl jsem zvědavý, jestli se tam vejdou i zásobníky do škropíka. Ano, jak vidíte, vejdou v pohodě. A dokonce jsem tam takhle pro demonstraci umístil i takovýhle volejček, který já používám, že jo, na nějaký ty části, které o sebe třou na tom závěru a tak dále. To není důležitý. Důležitý je, že se sem i takovýhle menší olejček bez problému vejde. Zásobníky do čezety není problém, vejdou se úplně v pohodě. A i dlouhej vlastně zásobník 35 ranej od Macpoolu, tak se vlastně krásně vejde. Taky do toho, jak zároveň do té tašky, tak i do toho insertu. Takže za mě je takovýhle kombo opravdu super. Já tam nosím ještě takhle šroubováček, když je potřeba něco seštilovat. Asi mám takhle umístit zpátky. A právě tady to je výhoda těch insertů. Pokud by někdo chtěl tady to využít na AR-kový zásobníky, tak si koupí insert na AR zásobníky. Dělají těch insertů mraky a tady ten velcro panel vevnitř, to je za mě tisíckrát lepší, než tam mít nějaký napevno přidělaný kapsy, který na 99% nevyužijete a budu vás tam prostě srát doslova. Opravdu nemám to rád, když tam jsou ty pevný kapsy. Takhle jsem se to uspůsobil tak, jak já potřebuji. Kdykoliv z toho něco můžu odendat, dát tam něco jiného a pokaží si to přizpůsobit tak, jak chci. Dneska se rozhodnu, nepůjdu se škorpíkem, půjdu s AR-kem, no není problém. Tak velký insert, hodím ho pryč, dám tam jiný. O tom to je. Tohle se mi na tom opravdu hodně líbí. A i když pro někoho si to může být jako, že no, ale teď tam nejsou žádný kapsičky, teď to, jak říkám, já jsem za tejto rád, že to takhle je. OK, zapnu to zpátky. Protože o insertu jsem tady zase dokázal mluvit 5 minut. Mimochodem, když se takhle podíváte zblízka na ty zipy, což já nevím, jestli na té kameře bude vidět, tak na tom zipu se nachází takhle očka, otvory, kam je možný umístit ještě zámek. Takže je taky fajn. No a v hlavní kapse, když se podíváme po rozepnutí trojzubců, tak máme vlastně škorpíka, který je tady zajištěný takovýhle má dvěma popruhama a pažba a hlaveň je vlastně takhle v takovýchhle kapsičkách. Je to opravdu hodně vystužený, opravdu brutálně bych řekl. Takže vám opravdu nehrozí nějaký obouchání té zbraně. Ať už prostě toho kolimátoru nebo čehokoliv. Prostě nemusíte se bát, když to řeknu blbě, s tou taškou někde hodit nebo jí mít v autě a něco na to hodit. Jo, dobrý, jako asi taky to nevydrží jako nějaký nesmysly, asi autem bych potom nejezdil, ale chápete, jak to myslím, prostě když si to dáte někam dospod do kufru a hodíte přesto ještě nějaký batoh a tamhle ještě kamarád se přesto hodí batoh, úplně v pohodě. Je to fakt vystužený suprově, to se mi na tom líbí, protože ty zbraně ostrý nejsou úplně levný a nechci to mít úplně hnedka poškrávaný, i když se tomu člověk nevyhne, jasný, vím to, ale nechci to mít hnedka úplně takhle jako, jo, opravdu, jenom to předpažbí stálo víc než zbraň na airsoft, jako, takže tak. Takhle když rozepneme ty popruhy, můžeme takhle úplně jednoduše zbraň vyndat, není problém, zase opět jednoduše vrátíme zpátky. Vezmeme popruhy, jeden, druhý, hotovo. Opravdu říkám si, že tady jako nevidím nějaký problém mezi kufrem a taškou. Mně tady to stačí, ta taška mi přijde opravdu taková ideálnější pro mě i kvůli tomu, že když to dám třeba za sedačky v autě nebo něco, tak se mi to tam vejde, protože je to přece jenom takový trošku tvarovatelný ta taška, není to tvrdý plastový obrovský kufr. A to asi takhle nějak stačí, ne? Už tady docela mluvím dlouho o nějaký tašce. Takže díky, že jste koukali na tohle video až sem. Pokud budete někdy řešit, kam si dát nějakou takovouhle kratší zbraň a pistoli a nebudete chytat vyloženě zbytečně velkou tašku na střelnici, oceníte ty
inzerty, tu možnost si tam vkládat, což je za mě top. Tak tohleto je taška pro vás a já jsem s ním naprosto spokojený. A Condor, poměr cena výkon, je dobrá firma, i když někdo na ní nadává, že to je Čína. Já jsem s tím v pohodě, od Condoru jsem nikdy neměl s žádnou věcí opravdu problém a myslím si, že nebude problém ani s touhle taškou. Takže mějte se hezky a u dalšího videa nazdar.